CPMSC. Jakim pozdravem? Nazdar! Je úžasný vidět i pavilon sportu, kde se můžou prostě návštěvníci seznámit s historií různých sportů, samozřejmě my fandíme hokej. Tohle je jako jedna z těch nejkomplikovanějších a nejrozsáhlejších expozic, která tady je. A já strašně děkuju vlastně všem, kteří se na tom podíleli. Pro nás ty ohlasy jsou překvapivý a hodně pozitivní a to je dobrý, takže za mě zatím spokojenost. Když se dívám na ty děti, dospělé taky, jak tady sportují a mají z toho radost, tak mě to dělá dvojnásob radost, protože sport je samozřejmě základ života, to je jasný. Takže jsem rád, že se v Brně velmi dobře sportuje.